Takže máme pátek 2. července, což je termín tradičního Trabant srazu na Plumlově. Takže už jsme se ubytovali. Musím farot játka, ne? A to jsem koupil od Lobra a... Myslíš, že bys mohl chodit do trhu? Já bych si touhnul, vyjedu sem, tady se otočím a na co? Co? Ale nechci riskovat. Nefotí, prostě čočka. Já bych něco řekl, ale... Řekni! Ne! Takže další ráno, další den, stále na Plumlově jsme, kde se stále koná Trabant sraz Morava 2021. No a tam vzadu v kempu, tam je ještě po včerejší bujaré noci mrtvo, ale on to za chvilku Michael začne všechny ty mrtvoly budit. Nemám strach. Takže tady už ranní situace v kempu. Se to tady začíná probouzet. Takže máme oficiální zahájení srazu. Co to bude, až to bude? To, že nejvej fuk. To bychom našli po cestě někde. Takže máme 9:30. A všichni vyrážíme na spanělou jízdu. Teda všichni střízliví, aspoň doufám.
Takže pomaličku se blížíme k cíli. Už jedeme krokem. Takže jsme dorazili do Křelovského fortu. Parkovali jsme. Takže ještě se najíždí další a další vozy. Připomínám, že pořád na pláži probíhá soutěž v plavbě pravidelnosti na Trabi Titanic de Luxe. Děti si pořád můžou nechat namalovat ksichtíky tamhle u skákací kapsle, nebo co to je. A hlasování o nejkrásnější vozidla koncernu IFA, tedy Trabanty, Wartburgy, Barkasy i Simpsony, můžete odevzdávat do hlasovací urny nádrže Trabanta na bráně registrace. Během chvíle ukončíme tuhletu soutěž a máme nachystanou druhou v koulení rezervy. Jestli jste byli v loni, tak ji moc dobře už znáte. Jestli ne, tak myslím, že vás bude bavit. To je zestava. To je daleko, aby se nebyla. Všichni to mají daleko. No já vím, a to je moc daleko. Je? To je možná. To je možná, nebo prdel. 3, 2, 1, 2. Policejní stanice. Budete tady vytvořit. Štěstí přeji odvážným. A
Ti se tam těsně minuli, to bylo super. Jako by byli domluveni, ale oni vlastně jedou proti sobě, že jo? Tak, perfektní, paráda. Já bych nám mohla přeskočit tu lavičku. Doufám, že si s tou zpátky podlezeš stůl. Až nahoru. Hele, je to jednoduchý, jsou tam zelené šipky. Takže jdem na to, děvčata. A je odstartováno. Takže tady vidíme, jak si holky poradí s gumama. Nechtěl jsem se opakovat, o to nejde, ale ona tak poznamenala, že potom budou nasazovat gumy na kolík. Tamhle dole. Tam už se nemuselo teda koulet asi. Teda. A nasadíme gumy na kolík. Wow! To se jako úplně nepovedla, ale dobře. Wow! Se nám stala ta nepříjemná, teď už je to úsměvný, ale v tu chvíli nepříjemná věc, jak se nám ztratilo spousta aut na té naší dopolední jízdě na Port Přelov. A já jsem šel potom pěšky, protože mě tam nikdo nevyzvedl. Alino jel okolo, tak jsem na něj zamával, ať mě zastaví a on mě kousíček svezl. Pak jsme si teda stopli v koloně, tak jsem zase vystoupil a šel jsem raději pěšky. Nicméně mě upoutalo otevírání dveří v tom Wartburgu. To bylo peklo, já jsem se z toho nedokázal dostat ven. Já jsem si...